povede k zisku bodů, ale to je zase předvídání. Každopádně pro Jakuba Klepiše druhý gól v této sezóně a teď pozor na Jiřího Novotného, si tam počíhal. Mám pocit, že to byl Aleksandr Kulakov, jestli jsem dobře viděl, ale teď je ta odplata naprosto jasná a takhle by to přesně mělo být, protože tenhle nájezd nebyl nikterak sportovním gestem. Ještě se tam do sebe pouští jedna dvojička a to je Alexej Potapov. A teď hodně nečestné zákroky ze zadu, útoky hráčů v bílých dresech na borce v červeném odění, kteří jsou bez helmy. Galjuzin ještě vyzývá Jakuba Nakládala na zemi. Je ještě jedna dvojička. To je pro změnu Martin Ševc, který se teď uvelebil v klidu na záda a je objímán jedním z čárových rozhodčích. Všem zápasnické chvaty a jak se chovali hráči, no tohle pořádně schytal Jiří Novotný od Vjačeslava Kuljomina. Tady jednoznačně zákrok na hlavu, protože Novotný dostal loktem od Kuljomina. Tady není co řešit. Podle mého názoru sice ruce byly u těla, ale